Tak jdem na to, startovní stan je náš. Tak je to dobrý, tyba, jak jsme měli do čtvrtý rezety dobrý start. Ne, musíme zavřít. Na start pak je musíme zavřít, takže dák už jel pryč, tak je zavřen. Jdem si ten kůžel do prdele. Máme štrouf, nevím, jak je to možný. Ježiš. Nevím, jak se tam dostal, ale je za náma. Tak se mu budeme snažit nepřekážet. To je blbý, ale. To je nebezpečný, hodně nebezpečný. A ještě dám chybu, jak jsme mrtvý hoba, vole. Dobrý, tady mu jedem. To bylo dobrý. To byla dobrá krizovka, vole. Jo. Tak a teď doučím něče jde za náma. Jsme trošku předjeli. Blízko. Krásně projeli.
Tak, jdem zachladit auto. Co tady dělá, vole, Štrouf, kurva? Kde jste se tam za mnou vzali? Aha. A oni vás odbrzdili zpátky teda. Nechali vás to dojet, no. Počkej, jak to, že jste tady dřív? Jo, takhle. Já, že už jsem z toho měl deprese, kam kurva, co dělají za mnou? Tak teď máme čas. Já musím pít. Teď máme pauzu. Co tady děláš, teda už do prdele?